Jan a duchové v zakletém zámku Byl jeden kovář a měl jediného syna, jmenoval se Jan. Dal ho učit ve školách, ale přišly zlé časy. Otec i matka schudli a museli syna strhnout z učení. Jan měl šest škol a přece nemohl rodiče uživit. Jednoho dne řekl, Otče, matko, co by ze mne doma bylo? Písařem být nemohu a na řemeslo již jsem starý. Půjdu do světa, najdu si nějakou službu a budu vám peníze posílat. Až bude ze mne veliký pán, prodáte chalupu a pojedete za mnou. Otec i matka plakali, že je míní opustit, ale věděli, že má pravdu, že by doma z něho nic nebylo. Dali mu trochu peněz, jídlo a požehnali mu na cestu do světa. Jan šel od rána do poledne. O polednách si sedl u studánky pod lipou, jedl a pil. Posilnil se a šel dále až do samé noci. Nevěděl, kde je, a musel v lese nocovat. Druhého dne zase šel a přišel do pustého lesa. Chodil sem tam, až se dostal do pěkného údolí, a tam viděl tři pocestné, jak se vadili a byli. Ptal se jich: Co pak máte mezi sebou? Nejstarší povídá: My jsme tři bratři, umřel nám otec a zůstaly nám po něm boty, plášť a klobouk. Každý chce mít ty boty a nemůžeme se zhodnout. Jan se ptal, proč se tak každý o ty boty dere. A nejstarší z těch tří bratrů povídá. Ty boty mají takovou moc, že kdo je obuje, jen si pomyslí, ujde deset mil. Plášť má takovou moc, že kdo ho má, může letět, jak chce vysoko a daleko. Klobouk má takovou moc, že kdo si ho dá na hlavu, žádný ho nevidí. Jan jim povídal: Jste bratři, nevaďte se, mějte se rádi. Já vás rozsoudím, ale dříve mi ty tři věci dejte. Dali mu boty, plášť i klobouk. Jan si posadil klobouk na hlavu a již ho neviděli. Vzal plášť, boty do ruky, vyletěl a byl ten tam. Odletěl daleko až na kraj toho lesa. Tam si sedl na kládu a obul si ty boty. Jak tam na té kládě seděl, kláda ho svrhla a hned viděl, že tam je veliká díra. Vlezl do ní a přišel na schody. Po schodech šel pěkně až dolů. Dole byla veliká světnice, ale živé duše v ní nebylo. Jen jídlo tam bylo přichystáno pro jednu osobu. Když to viděl, pomyslel si. Mám hlad, což abych pojedl, Položil klobouk na stůl a jedl. Když pojedl, přišla do světnice babička a ptala se ho: Jak pak ti chutnalo, Jeničku? Dobře, řekl Jan, dáte mi, babičko, tady někde nocleh? Babička povídá: Dám ti, hochu, nocleh, dám. Budeš-li moci obstát? O půlnoci sem přijde čtyři a dvacet duchů a budou tě nutit v karty a do tance. Ale ty jen seď a nedívej se na ně, a je, co je. Jan poděkoval babičce, prošel se po zahradě a večer zase našel dobré jídlo. Povečeřel a zůstal za stolem. Po jedenácté hodině přišlo čtyři a dvacet duchů do světnice a nutili ho, aby s nimi hrál v karty. Když nechtěl, začali stavět kuželky a zvali ho, aby s nimi hrál. Nechtěl. A tu začala hudba až milo hrát, a duchové chtěli, aby s nimi šel tančit. Nechtěl ani se na ně nepodíval. A tu ho začali tahat, rvát a být, že již myslel, že nevydrží. V tom uhodila dvanáctá a duchové se ztratili. Ráno přišla babička a Jan ještě ležel na zemi a spal. Probudila ho a ptá se: Jak se ti spalo? Dobře, řekl Jan. Ba dobře, povídá babička, já to vím. Ale druhá noc bude ještě horší. Přijde čtyřicet duchů a zase tě budou nutit, aby hrál v karty, v kuželky a tančil. Ty jen seď, ani se na ně nedívej, snad obstojíš. Přes den se měl Jan v zámku dobře a líbilo se mu tam. Přišla druhá noc. Po jedenácté hodině přihrnulo se čtyřicet duchů. Nutili ho, aby s nimi hrál a tančil, ale Jan nechtěl. Seděl ani se na ně nepodíval. Zase ho trýznili a tahali ještě více, ale když uhodila dvanáctá, nechali ho ležet a zmizeli. Ráno přišla babička, omilá ho nějakou vodičkou, takže se vzpamatoval. I ptala se ho, jak se ti spalo? Dobře, řekl Jan, teprve teď jsem se probudil. Ba nedobře, řekla babička, měl si špatný nocleh. Ale ta třetí noc bude ještě horší. Přijde šedesát duchů a budou tě nutit, aby s nimi hrál v karty, kuželky a aby stančil. Ale ty jen seď, ani se na ně nedívej, snad obstojíš. Přišla třetí noc. Po jedenácté hodině přihnalo se šedesát duchů. Obstoupili Jana, lákali ho, zvali a nutili, aby s nimi hrál a tančil. Když nechtěl, chytili ho, rvali a byli ho tak, že nevěděl, co se s ním děje. A zůstal ležet na zemi. Ráno přišla babička, pomazala ho drahou mastí, až se zase vzpamatoval. Babička mu povídá. Nebylo by se ti tak zle vedlo, kdybys nebyl vzal těm třem bratřím boty, plášť a klobouk. Duchové by tě byli jen nutili, ale takhle měli na tebe moc dobře si udělal že jsi mě uposlechl a nešel s nimi hrát vysvobodil si celé zakleté město i s krásnou princeznou až se ti dobře povede nezapomeň vrátit cizí věci to řekla a odešla jan se radoval že to všecko přečkal a najednou před ním stála krásná princezna v bílých šatech a děkovala mu, že ji vysvobodil a spolu s ní celé město. Jan šel k oknu a viděl na ulici, že tam chodí lidé a všichni se radují. Princezna povídá. Já jsem dcera královská, ty si mne vezmeš a budeš po mém otci králem. Ale můj otec je daleko odtud, tu máš prsten a půjdeme k němu. Přišli tam do toho království, král poděkoval Janovi, a hned rozhodli, kdy bude svatba. Jan řekl králi, že by rád měl své rodiče při svatbě a žádal princeznu, aby ho pustila k rodičům, že si je přiveze na svatbu. Princezna povídá, je to velice daleko, ale dostaneš se tam. Prsten, který jsem ti dala, má tu moc, že když jim zakroutíš na prstě a pomyslíš si, hned ujdeš 100 mil. Ale cestou přijdeš ke králi, a ten má krásnou dceru. Nesmíš pomyslit ani na ní, ani na mne. Sice se prsten ztratí a nedojdeš nikam. Jan šel, zatočil na prstě prstenem a hned byl na sto mil daleko u krále, co měl tu princeznu. Král stál na tom, aby si Jan jeho dceru vzal. Jan si pomyslil. Má nevěsta je tak krásná, že jí není ve světě rovné a ty bys chtěl, abych si vzal tvou dceru, ale jak si na svou nevěstu pomyslil, prsten se zatočil a byl ten tam. Jan šel smutně dále a rozvažoval. Co si počnu? Od nevěsty jsem odešel, ale netrefím k ní, ani nenajdu svých rodičů. Když tak šel, vzpomněl si na svůj plášť a pomyslel si. Kdyby byl u slunce, aby se ho zeptal, kde je jeho nevěsta. Jen si pomyslil a byl u slunce. Byla doma jen jeho stará matka. Prosil, aby ho tam nechala přes noc, že by se rád zeptal, výli slunce o tom zámku, kde jeho nevěsta bydlí. Večer, když se slunce vrátilo domů, ptal se ho Jan. Vyšli o tom zámku, kde má nevěsta bydlí? Slunce řeklo. Nevím, nevím, tam se nikdy nesvítilo. Jdi k měsíci a zeptej se ho. Jan se vyspal a zaletěl na svém plášti k měsíci. Měsíc nebyl doma a Jan prosil jeho starou matku, aby ho tam nechala přes noc, že by se rád poradil s měsícem. Matka mu povídá, musíš hochu počkat, až měsíc přijde domů, ale bude ti u nás tu ze zima, můj syn je chladný. Jan řekl, aby se nestarala, že se skrčí v koutku a že má teplý plášť. Gránu měsíc přišel domů a Jan ho prosil, aby mu pověděl, kde je ten zámek, co v něm bydlí jeho nevěsta. Měsíc řekl, nesvítil jsem v tu stranu nikdy, ale jdi k větrovi, ten profouká každou díru, snad bude o zámku vědět. Jan se vyspal a zaletěl na svém plášti k větru. Vítr nebyl doma a Jan poprosil jeho ženu, aby ho tam nechala přes noc. Žena mu domlouvala, aby odešel, Milý Hochu, povídá, můj muž přinese sebou zimu, nevím, obstojíš-li. Janý řekl, aby se nebála. Já se tu schovám a na zimu jsem tvrdý, mám teplý plášť. Zůstal tam a čekal, až vítr přiletí. Po půlnoci se přihnal vítr a hned křičel: Koho tu máš, ženo, cítím tu člověčinu? Žena mu povídá: Koho bych tu měla? Ty se z kdesi člověčiny nalokal a ještě ji cítíš. Ale vítr se nedal odbít a tak se žena přiznala. Nehněvej se, muži, že je tu na noclehu člověk a chce tě poprosit, abys ho dovedl na ten zámek, kde jeho nevěsta bydlí. Vítr řekl. Ten zámek je daleko odtud, byl jsem tam včera. Má tam být svatba. Už tam sušili košile a já jim přitom pomáhal. Chceš-li, zavedu tě tam, ale nevím, stačíš-li mi. Jan řekl: Mám dobré boty, jistě ti stačím. Zabalil se do pláště, posadil si klobouk na hlavu, obul boty a šel tak rychle, že mu vítr sotva stačil. Když byli na blízku, vítr vyfoukl Jana nahoru rovnou na zámecký dvůr. Druhý ženich již tam byl. Byla hostina před svatbou. Jan chodil po zámku a přišel až ke stolu, kde obědvali. Postavil se vedle nevěsty, ale žádný ho neviděl. Když nevěsta nalévala z talíře polévku, Jan jí to snědl. Když si brala maso, všecko jí vzal, takže měla vidličku prázdnou. Po hostině si pomyslela: Všeho jsem si naložila na talíř a nic jsem se nenajedla. Kdo mi to snědl? I sklenici jsem měla plnou. Nepila jsem a byla prázdná. Kdo mi to vypil? Princezna vešla do kuchyně, Jan za ní. A když byla sama, dal klobouk dolů a princezna ho uviděla. Velice se zaradovala, běžela do světnice k hostům a povídá králi. Otče, ráda bych něco řekla. Otec jí dovolil a princezna povídá. Měla jsem zlatý klíč a ten se mi ztratil. Dala jsem udělat klíč stříbrný, a když jsem ho měla, našla jsem ten zlatý. Dejte mi, otče, i ostatní hosté radu, který klíč si mám nechat. Ženich řekl, zlatý klíč je dražší a byl k zámku dělaný, ten si tedy podržte. Nevěsta odešla, oblekla Jana do krásných šatů. Přivedla jej do síně a povídá. To je ten zlatý klíč, který mě vysvobodil strápení. Toho jsem si měla vzít za manžela. Vypravil se ke svým rodičům, ale nedošel tam. Teď se vrátil, když už jsem se chtěla provdat za jiného. Který je ten stříbrný klíč? Nyní se mě první ženich vrátil a podržím si zlatý klíč, jak stříbrný sám usoudil. Druhého dne byla svatba a Janovi starý král postoupil království. Zajeli pro staré rodiče a vzali je sebou na královský zámek. Cestou se Jan zastavil u těch tří bratrů a vrátil jim boty, plášť a klobouk. Šťastně panoval a jestli neumřeli, posud v království žijí.